První zatěžkávací zkouškou prošla nová mobilní služebna Městské policie Hradec Králové. Služebna byla vyslána na zápas FC Hradec Králové s ostravským Baníkem, kde monitorovala situaci okolo zápasu, který byl vyhodnocen jako rizikový. Zcela nový vůz je pro tyto účely speciálně vybaven. Nová mobilní služebna, která byla zakoupena v minulých dnech, tak navíc oproti minulé je vybavena kamerovým systémem se záznamem. To znamená, záznam, který pořizuje, může být potom použit jako důkazní materiál. Dále má u sebe i pomůcky pro resuscitaci. To znamená, že okamžitě může poskytovat první pomoc, včetně defibrilátoru osobám, které jsou v ohrožení života. Služebna je vybavena i agregátem, to znamená, že může občanům poskytovat pomoc i dlouhodobě. S touto pomocí se počítá například při krizových stavech. Nicméně toto zařízení je především určeno jako preventivní prostředek do lokalit města se zvýšenou migrací osob, kde se právě to protiprávní jednání dá očekávat. A v poslední řadě, protože městská policie je zařazena do krizového řízení, tak je to prostředek, který může svým vybavením pomoct občanům. Použití tohoto vozu pro městskou policii má opravdu univerzální charakter. Nejedná se pouze o asistenci tady zrovna konkrétně na fotbalových utkáních nebo na rizikových sportovních zápasech. Máme tady i širokou škálu kulturních akcí, které jsou masově navštěvovány. To vozidlo samozřejmě má své využití i jako informační buňka na různých místech, preventivních charakter pro občany. De facto je to další takový kamínek do mozaiky pro zkvalitnění života pro občany tady v Hradci Králové. Nový vůz bude sloužit primárně na významných akcích sportovního či kulturního charakteru, kde je velká koncentrace veřejnosti.